Hopi Holding tvoří známé společnosti, které působí v logistice, potravinářství a zemědělství. Pokrývají oblast 6 zemí střední Evropy a zaměstnávají více než 5000 lidí. Všechny je drží pohromadě silná vize, profesionální management a rodinné principy. Hopi Holding je tu od toho, aby vytrval. Kořeny rodinné firmy sahají do roku 1992 a od té doby kontinuálně roste navzdory ekonomickým cyklům. A chceme, aby rostl dál. Důležitou roli v tom hrají inovace, které intenzivně nasazujeme napříč skupinou. Proto u nás roboty potkáte ve skladech, výrobě i kravínech. Velkou pozornost věnujeme životnímu prostředí. Naše podnikání s ním musí být v souladu. Fotovoltaické panely na střechách skladů, investice do moderních a čistých aut a biošetrné zemědělství jsou všechno důvody, pro které si můžeme říkat eco-friendly firma. A konečně spolehlivost. Ta zřejmě nejdůležitější vlastnost v podnikání. Jsme dlouhodobě féroví k našim lidem a oni se nám odvděčují loajalitou a spolehlivostí, kterou pak můžeme nabídnout i našim zákazníkům. Hopi Holding. Logistics, Foods, Agriculture. Hopi Holding. Už 30 let.